Ahoj, tímhle videem bych chtěl reagovat na to, co se děje ve světě kolem nás. Zamýšleli jste se někdy nad tím, jaké zprávy se na nás v mainstreamu hrnou a jak nás tyto zprávy ovlivňují? Pravdou je, že čím se člověk obklopuje, tím také žije. A už léta můžeme pozorovat, jak mainstreamová média, filmový, hudební či herní průmysl nám vnucují zcela překroucený obraz lidstva i společnosti. Vnucují nám obraz, kde lidé jsou od přírody egoističtí, nevděční, pokrytečtí a agresivní. A smutné je, že my jsme tento obraz přijali. Přijali jsme obraz, že jsme sobecké stádo, které je nutné zhora kontrolovat, usměrňovat a vychovávat. A takový obraz je pochopitelně velmi výhodný pro mocné tohoto světa. Ale otázka zní, je tento obraz výhodný i pro nás? A vůbec, jsme takoví i doopravdy? Opravdu jsme vypočítaví sobci, kteří se zajímají jen o svůj vlastní prospěch, momentální pohodlí a nezajímá je budoucnost? Opravdu jsme agresivní tvorové, kteří by chtěli mezi sebou neustále bojovat? Ne, tam uvnitř, v naší přirozenosti, takoví nejsme. Většina z nás cítí, že s námi není něco v pořádku. Cítíme, že se naše společnost sune do nebezpečí. Cítíme, že to s námi jde z kopce. Ale tím, že přijímáme tento temný obraz lidstva, kde jsou všichni zlí a špatní, tak ztrácíme veškerou perspektivu a naději. Naději, že můžeme žít v lepším světě. Že můžeme žít bez strachu o přítomnost či budoucnost. A právě proto potřebujeme uvidět nový obraz lidstva. Musíme se probrat z této iluze. Obrátit se k naší přirozenosti. Zaměřit se na to, co nás všechny spojuje a přesahuje. A jedno nás zcela jistě všechny spojuje. Je to přání žít. A pokud cítíme, že toto naše základní přání, přání žít, je ohroženo, tak si přece nemůžeme dovolit jen tak nečinně přihlížet, doufat nebo čekat a přitom ani nevědět na co. Jsem si stoprocentně jistý, že nejsem naivní, nejsem blázen, nejsem fanatik, když věřím, že většina lidí je dobrá. Ti, kdo jsou skutečně zlí, kteří rozdělují společnost, kteří námi manipulují, kteří realizují propagandu proti lidskosti zaměřenou na násilí, agresi a nepřátelství, tak těch je méně než 1%. Ale většina z nás, my, lidé, jsme skutečně dobří. A proto se musíme hrdě postavit na naši stranu. Na stranu lidstva. Na stranu života. Musíme si vzít to, co nám patří. A naše budoucnost, bezesporu, patří nám všem. A proto nám patří i právo tuto budoucnost vytvářet. A my skutečně si můžeme vytvořit velmi dobrou budoucnost. Máme obrovský vědecký, technologický i lidský potenciál. Jen musíme chtít. Musíme přestat být pasivní. Musíme převzít zodpovědnost a začít měnit sami sebe a tím i společnost, do které patříme. Často se setkávám s výrokem, že člověk jako jedinec nemůže přispět ke zlepšení světa. Ale to je lež. Každý z nás je součástí této společnosti. Každý z nás je jednotkou společnosti. A proto tedy i každý z nás může mnoho věcí změnit. A právě z toho důvodu se 7. května uskuteční mezinárodní konference Globální krize Jsme lidé, chceme žít. Tato konference bude překládána do 100 jazyků a jejím cílem je zobrazit skutečný rozsah mnohačetných krizí konzumního systému společnosti a především otevřít dveře do naší budoucnosti a ukázat, že východisko existuje. A tím východiskem je tvořivá společnost. Společnost, kde je na prvním místě život člověka. Jsme přece lidé, jsme dobří lidé. Ano, každý z nás má své nedostatky. Každý z nás má jiné vlohy, schopnosti, talenty, možnosti. Každý z nás také prochází svou vlastní cestou životem a sbírá na ní zkušenosti. Každý z nás se na této cestě životem dopouští různých chyb, omylů, přešlapu. Vždyť nejsme všichni stejní. Ale v tom hlavním se všichni najdeme.
tom, že jsme lidé, kteří si přejí být šťastní. Lidé, kteří nechtějí vést války, nechtějí mezi sebou bojovat. Jsme lidé, kteří chtějí žít. Taková je naše podstata.